Zdravím všechny hráče a hráčky, já jsem House a vítám vás u dalšího dílu z našeho LEGO světa, čili hry LEGO Worlds. No a dneska jsme v podstatě na stejném místě, jako jsme skončili minule, akorát já jsem si tady čajznul Velblouda a mám takový pocit, že jsme teda končili s tou krásnou lovkyní dobrodružství a ne tady s tím dětkem, takže počkej, kde ji máme? Tohle je ona, to je ta paleontologistka. Ale proč si nemůžu vzít? Proč všechny tyhle tři postavy vypadají jak dědek? Vem si! Herkot! Tak si vezme mumy. Taky nemůžem, proč sakra si nemůžem vzít mumy? Počkejte, to se mi nějak nezdá, počkejte, slez z toho, frére, a ať tě z tebe mumie. No, konečně. Ukáž? Já dokonce můžu vrčet, koukejte. A oni se mi chudáci bojí, ne, nebojte se, ne, já jsem jenom milovná zombie. Tak si vezmeme tuhle tu princeznu a vezmeme Velblouda a jedem. Takže dneska, jak jsem slíbil, budem opět trošku pokračovat v průzkumu, ať toho najdeme co nejvíc. Ať aspoň doufám, že něco třeba najdeme nebo něco zjistíme a tak podobně. A samozřejmě v druhé polovině se vrhneme na tu hlavní věc, co jste chtěli vidět, a to je tedy svět pod vodou, což je samozřejmě část toho jednoho updateu, který vyšel. Takže hele, počkej, tebe nemohli už jsme tebe ochočit? Nebo respektive, jo počkej, jo, tak ty po mně jdeš. Ale tebe už asi máme, co? Počkej, tak ji tady zmlátíme. Tak, a co chceš? Ty nechtěla si náhodou voštěp, jasně, ty jsi chtěla voštěp, tak ji dáme voštěp. A doufám, to je tak někdo po vás nevyho zmlátit a on, ne, já se vzdávám, a ty, tak tady máš voštěp. Tak teď po mně půjde, no to víš, jo, koukejte, teď po mně jde s voštěpem, ne? No to si děláte srandu. Nech mě bejt, utečte, zachraňte se, kdo můžeš. Co ty? S tebou už jsem zkamaráděnej, tak tady vezmeme Velblouda a jedeme zase dál. Jedeme dál, chci toho prozkoumat dneska co nejvíc, ať opravdu toho najdem co nejvíc možného, protože opravdu bych chtěl nějaký minimálně vozidla. Jo, a tady všude už je voda, jo. Tak my se možná té vodě dneska nevyhneme, nebo respektive ne, že bych si ji chtěl vyhejbat, nás čeká stejně. Ale myslel jsem, že se na ní vrhneme až díl, ale tady pyramidy, do těch tuším, že se nedá vlíst. Ukažte, pyramida. Tuším, že opravdu ne, tuším, že opravdu do ní se vlíst nedá. Tak, můžeme sice na špičku, to je krásný, ale všude v okolí máme vodu, takže to možná opravdu se té vodě nevyhneme, což mě ale možná trošku mrzí, protože přece jenom do vody by bylo dobrý jít s nějakou minimálně ponorkou nebo potápěčem, což my bohužel nemáme, takže koukneme se sem, jestli ještě, hele, tady byla nějaká jeskyně, ne? Hele to, takže počkejte, jdem se mrknout, jestli tady zase nebude něco zajímavého. Jako minulé Velblood v jeskyni. To se mi... tak tady máme lávu, tyjo, tak tady ten Velblood tady, tyjo, je na pokraji života a smrti, když se tady takhle prochází. Ale jinak to vypadá, že láva sice svítí, až z toho oči přechází, nebo jak se říká, až z toho zrak přechází, nějak tak. No ale, ty krások, to bylo o fous, ale jinak bohužel tady nemáme nic moc, takže tohle bude náš Velbloud, takže si ho vezmem, nevím proč lezeš do jeskyně, ty Velbloudy jeden, a jedeme dál, tak ukažte, doufám, že tady já, to je blbá ta minimapa, že vždycky zobrazím takový kousek, hele, ale co je tady to? To je nějaká svinga, nebo co to je, ukažte, dá se dovnitř, asi ne, co? Tak to je jenom takováhle, a já myslím, že tam je truhla, ona tam je ta ženská. Takže svinka nic, ale vypadá to, že tady to pokračuje, takže tudy bychom se mohli vypravit a já minimálně dneska bych chtěl objevit ještě nějaký nový biomy, respektive doufám, že tady nějaký jsou, já myslím, že tam v tom, když jsem si čet o tom updateu, tak tam psali, že nějaký nový biomy by měly být, vlastně respektive nějaký už jsme našli minule, že jo, ten s těma houbama a tak podobně, to asi jo, a tady to je nějaká. Jo, tady jsme taky našli, to je nějaká teda tundra, což je teda, to vypadá jako nějaká pouštní step zase, prostě nějaký, nevím no, pouštní kopce, něco takovýho. Něco, hele, a tady máme, co to je, to je kovboj? Nebo co to je, tebe ještě, že ty chceš bambitku a tu nemáme, tak nic, tak čus. Takže opravdu to se mi na tom fakt líbí, jak jste hodně psali do komentářů, i vám se to hodně líbí, že opravdu hodně se to změnilo v tom smyslu, že tady teď musíte furt jakoby plnit ty questy, no, ty chceš bambitku, to prostě, to je na tom docela zajímavý, že teď ta hra úplně změnila směr, že předtím jste prostě nejdřív šli, ježiš, tohle je mega kopec. Ty krás,
Co? Tak jdem dolů, no. Jdem dolů, ale tak to je teda mega pát. Tak to doufám, že nás nezabije. V pohodě jsme. Úplně v pohodě. Což prostě minule jste jenom chodili, že jo, sbírali věci a ty truhly vám v podstatě byly k ničemu. A teď je ta hra v taký fázi, kdy vy prostě ze začátku musíte sbírat truhly, jinak ve finále skoro nic nemáte. Takže to je docela změna. Tak tady máme malinký truhličky, nám by se hodili ty velký, no. Potřebujeme fakt co nejvíc těch věcí, aby... Hele, tahle velká, znamluvím o velkých truhlách a tamhle, sotva jsem to dořekl, tak tamhle jedna je. Tak lezem nahoru, pojď. Pojď, a co tam bude? Chtělo by to, nevím co. Vlastně podle mě všechno se nám teď hodí, protože všechno určitě v budoucnu budou potřeba. Co jsme to našli? Já vím, že tam někde se dají hledat, že tohle jsou podle mě nějaký nový blueprinty. Že tady hledáte jakoby v podstatě nový blueprinty těch věcí, co vy můžete stavit. Ale co to bylo, nevím, jestli to... Jsem si původně myslel, že jsme našli něco tady, nějaké ty sety, ale vypadá to, že ne. Tak to je možná trošku škoda, tak, ale tyjo, mrzí mě, že tady těch truhel není víc, třeba na každém tomhle by mohla být truhla, to bych se vůbec nezlobil, ale tady vypadá, že nic, tady zase malá truhla, takže berem prachy, to je jasný, můžeme takhle vylézt nahoru, ať se podíváme, co se děje v okolí, tak, no vypadá, ale tahle vypadá, že něco je, nebo mě nebo se pletu, co to je, oh, teď jsme našli nějaký woodland, což je teda nějaká zem tady s pařezama nebo něco takového, ale ne, tak tohle je jenom nějaká kravina. Jsem si teda původně myslel, že to bude něco záživnějšího. No ale pořád, hele, a tak se něco objevilo na minimapě. Co to je? To je zase jeskyně, ne? Jasně, a bude tam něco? No totiž na té minimapě vždycky zobrazují taky malinký ikonky a já vždycky nevím, co to je. Tady to vypadá, tam to vypadá, že je nějaký charakter, tyjo, tak tady ten strom mě teď blokuje, nemůžu vylíst. Ale to vypadá, se mi asi, jo, hele, tamhle vidíte v tom vzduchu, to je, co to je, to je nějaký mrak nebo něco takového. Každopádně tam se bez helikoptéry stejně asi nedostaneme. Jo, koukám, tady jsme, jsou mraky. No nic, tak zatím nic moc jsme nenašli, takže normálně bych sem asi neměl už čekat a vrhneme se teda do té vody, protože na to já jsem hodně zdravý, ještě jsem tam nebyl, viděl jsem jenom nějaký screeny. A myslím, že normálně pod tou vodou by měl fungovat normální další svět, takže uvidíme. Takhle krásně se můžeme potopit. Potop se. Tak zatím nám to teda odmítá, nevím, jestli jsme jako na mělčině, nebo jestli se potopí tak, potopila ses? Jo, jasně, tady je mělčina, aha. Tady je mělčina, takže my, já si jenom podívám, co je tady za biom, to vypadá, jo, jasně, to je nějaký zimní biom. Tak počkej, tak tady, aby jsme nezmrzli zase v té vodě. Ale počkej, medvěd, ten po mně chce rybu, jasně. Počkej, a nemáme rybu už? Ne, nemáme. A co je Bčkem? Ne, tak nic, OK. Ale moment, tady máme další jeskyni, takže s tou vodou... Tyjo, všichni po mně něco chtějí, tyjo, to je hlůza. To je děsběs, já to chci hlavně prozkoumat tady, aby mi nic neuteklo. Ne, tak tady to vypadá, že taky nic není. Tak hold prostě kašlem na to a jdem prozkoumat tu vodu. Jdem prozkoumat tu vodu, ačkoliv teda nemáme ponorku a nic, tak uvidíme, jak jsme na tom s dýcháním. Ještě se tady porozhlínu, jestli kdyby náhodou jsem tady něco malého zahlíd, ale vypadá to, že tady to je pustina, zase další jeskyně. To si možná ten čistý průzkum si možná necháme na příště. Pojďme do té vody, ať konečně, ať dodržím slib a vrhneme se do té vody. Takže jak, hele. Tak ty páfan, tak to je, a tam je co plave, co to je, a tamhle taky, co to je, to jsou nějaký, co to je, tak a chobotnice, ne, ty ta po mně půjde, ne, určitě, ta po mně půjde, ne, nebo co budeš dělat, jdeš po mně, hele, ne, tak vypadá, ona se bojí, tak může mít, cože, co? My můžeme co? My máme oktopuse. My můžeme jít na chobotnici. Jo, to snad ne. Počkej, schválně. No fakt, že jo, se... No... No tak opravdu, že jo? Ne. My jedeme na chobotnici, koukejte, jak má vzadu místo zadku ten čuflík. Ježíš, tak to je mega vtipný. Tak to jsem ani netušil, že ne. Hustý. Wow. Tak tady normálně můžeme v klídku jezdit na chobotnici. Hele, a tamhle, co to je?
Tak Reynok, můžem na něj taky. Ukáž? Jdem na Reynoka. Jo! Hustě, wow. Tak to je fantastický podvodnice. Já koukám, že normálně tady toho je opravdu strašně moc. Ty koukám určitě nějaká, koukejte na to. Podvodní jeskyně. Ta je teda, vypadá to nějaká zabukovaná, ale... Wow. Tak to je fantastický, tady normálně. Wow, tak tady snad pod tou vodou se mi líbí ještě víc než normálně na souši. Ty krása, to by mě zajímalo, co všechno se tady dá najít. Já mám totiž pocit, že i nikdy na těch skrýnech jsem viděl nějaký podvodní chrám, to je skoro jak v Minecraftu, ale... Tohle se mi líbí. A dokonce teď, jak jsem na těch zvířatech, podle mě, když na nich nejsem, jo, tak by mi podle mě pomalu ubývaly srdíčka. Když jsem tady na té rybě, tak evidentně nic sdílím žábry a už nepotřebuji vzduch. Což je super, ale teda trošku tady buguje to světlo, pokud nic nevidíte, tak se omlouvám, já se vám pokusím v editu to zesvětlit, ale věřte, že ani já v tuhle chvíli nic nevidím. No ale tenhle podvodní svět, to je teda masakr. To je fakt krásný, tady ten Reynok, která zna plave úplně rychlostí, že bych brečel, ale teď jsem si to nějakým způsobem přiblížil, jo, takhle a odálíme to, jasně. Ale to je krásný, opravdu. Wow, a ještě jako to, že můžeme jít na chobotnici nebo na tom, hele, máš nějaký underwater, jasně, nějaký podvodní ruiny. Počkejte, ale kde je vidí, hele, tamhle? Ty mi to napsal, že jsem objevil nějaký podvodní ruiny, ale nic moc nevidím, takže... Že by jo, tamhle asi... Aha, tak tohle jsou nějaký podvodní ruiny, to jsme našli nějaký zbytky Atlantidy nebo něco takového. Ale pro mě zajímalo, jestli je možný najít i nějaký ten chrám nebo něco takového. To by bylo opravdu, si myslím, hodně, hodně zajímavý. Ale samozřejmě nám nic nebrání k tomu, aby jsme to ještě prozkoumávali, takže... Plaveme dál, já bych možná si chtěl čomajznout toho oktopuse, protože tady ten Reynok, nebo co to je, se mi zdá, že je fakt jako mega pomalej. Takže plavem a... Tyjo, to je opravdu pěkný. To je a ještě ta hudba. To je krása, tady bych mohl strávit hodiny a hodiny, opravdu. Tak můžeme zkusit podívat se i na mělčinu, nebo prostě na hladinu, jak to tam vypadá. Mezitím se tady můžeme rozhlížet, no a to bychom byli hodně hluboko. Tak jak jsme na tom, teď jsme někde uprostřed tady oceánu, takže samozřejmě plavem ještě dál. A mezitím tady pořád budeme koukat na to dno, jestli tam neuvidíme něco zajímavého. Pomalu se nám to generuje, ale tyjo, tak to je mega update, teda, že takhle opravdu zamakali... Na tom podvodním světě, já tuším, že v tom prvním updateu, co jsme dali tenkrát, tam nic takového určitě nebylo. Jsem si skoro jistý, takže to je parádně. Zajímalo by mě opravdu, co ještě všechno jde najít pod tou vodou, jestli třeba nějaký žralok, nebo verliba, delfíni, nebo třeba nějaká ta ponorka. Ne, už jsem si, že to je chobotnice, ne, to je jenom rostlina. Takže... Uvidíme, teď vypadá, že už jdeme na mělčinu. Tak možná zase kousíček můžeme zkusit jít po mělčinu. Pane, hele, jo, tamhle to vede na mělčinu. Tak se ještě podíváme tady za ten výběžek. A jsem zvědavý, jak na tom budem. Takže moment, hele, tamhle někdo zvypadá. Ne, to se jenom špatně generuje. Takže tady máme zase ten zimní biom. A můžeme zase z kousek zkusit jít jako po mělčině. Nebo respektive, ne, co? To si děláte srandu. Já můžu mít Reynoka na hl... Ty, ten chudák umře, ne? Jak jsi na tom? No, to vypadá v pohodě. Čekaj, ale tady něco je, co to je? Pojď sem. Co to je nějaký sněžný muž, ne? Bčko, můžu ti to dát, ne? Tak můžu ti zamávat. Můžu ti zamávat, já samozřejmě chápu, že bys si chtěl něco, ale bohužel nemáme. Ale Reynoka si teda vezmem a hold jdem dál. To je teda mega vtipný. Hele, tady máme malýho, ježiš, malýho pejska, můžu na něj? Oni jdou po něm. Co mám dělat s malinkým pejskem? Něco chcete? Ježiš, oni po něm jdou, tak mi ho ale nezapte. Tak to já radši jedu pryč teda. To já, a jo, jak na ty souši jede ten Reynok, ne? Tak, úplně mega rychlej. Koukejte na to, úplně boing, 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 boing. To je fakt vtipný. To je, a jak po něm furt honí, ne? Nech mě bejt. Ježiš, malý pes taky agresivní. To moc dobře vy, malí psi jsou nejvíc agresivní. Máme doma chihuahu, to byste nevěřili, jak je agresivní. Hele, už by mě mohl nechat, ne. Tak, máme tady krávu, ta bude chtít, co bude chtít, ne, krávu.
Na krávě můžeme letět, super, dá letět. Jet. Chudák Rejnok, tak necháme tady Rejnoka na pospas přírodě. A vypravíme se tady na krávy vstříc dalšímu dobrodružství, protože... Proto přijde mi, že moc těch vozidel a dopravních prostředků jsem zatím nenašel, když to minule mi přijde. Já mám teda na pocit, že jsem tam zrovna nedávno viděl nějaký patch, že viděl, že upravili jakoby spawn rate, teda jakoby hodnotu toho, jak často se spawnou ty vozidla, taky upravili. Nevím, jestli snížili nebo zvýšili. Ale i tak se mi zdá, že teda šíleně málo tady těch vozidel, to si kolik jsme toho už relativně prošli. A pořád jenom dvě vozidla, jsme to našli, tu motorku a tu buginu, jinak jako nic extra, nic moc, takže... A i mi přijde, že tolik těch biomů jsme, jako je pravda, že minule jsme natočili 5 dílů, teď máme zatím jenom 1/3, takže uvidíme, co ještě na nás vykoukne. Ale samozřejmě, hele, tady to vypadá, že by se mohlo mít něco zajímavého. Ale samozřejmě, jak říkám, záleží to na vás, no, pokud budete chtít pokračování, není nejmenší problém, můžeme prozkoumávat, můžeme tady... úplně cokoliv, a když prostě nebudete chtít, tak hold zkusíme jinou hru, ale tohle vypadá wow, to je teda, to se úplně netěším, až půjdem na povrch, protože to je nějaká jeskyně teda, hele, tady máme truhlu, jasně, vezmeme prachy, berem to, tak, a co máme tady, tady láva, vede to někam dál, vypadá to, že jo, ta kamera, ta je teda štílená, ale ne, tady vypadá, že už je to slepý. Tak to jdeme zkusit zpátky na povrch, protože tyjo, tady bloudí v těch jeskyních, nevím, jestli bych úplně zmáknul. Ale jo, vypadá to, že tudy se na povrch dostaneme, i když teda je to dost krkolomný, chudáci tady pošlape. Hele, tady máme krále, ou, čau králíku. Čau, ježiš, meč, všichni po mně něco chtějí, no to mě začíná štvát takhle, tyjo, za chvilku takhle si fakt nebodemknem ani ně. Naše priorita by teď měly být velký truhly, aby jsme našli co nejvíc těch věcí, které můžeme dát. A tady máme motorku, tak zkusíme motorku, ta by přece jenom mohla být rychlejší. No, i když ona je teda taková dost krkolomná, ale jestli je rychlejší, to teda nevím. To teda nevím, a zna mi to přijde, že ta na té motorce jede, jak kdyby z ní každých 5 minut měla spadnout. To možná i ten Wellblood by mohl byl teda lepší možnost. Ukažte, není tady něco zajímavějšího. Vypadá, že ne, takže můžeme zase zkusit tady takhle. Ježiši, oh, ježiši, co se s tou motorkou? máme moc motorky, máme kolotoč, ale jdeme na průzkum, protože to pod tou vodou, jak jsem říkal, to má být dnešní náplň dnešního videa. A zajímalo by mě, jestli ještě něco objevíme, nebo jestli jsme už to vyčerpali. Že opravdu si myslím, že bychom minimálně mohli najít nějaký ten krám. Krám, samozřejmě, že chrám chci říct, ale... A koukejte na to, pro mě tam ty srdíčka obejvají, takže to znamená, že já teď... Nějak teda divně mi to obejvá, ale zdá se mi, že teď opravdu bych potřeboval... Buď teda nějaký... Hele, to jsou další ruiny. Bych potřeboval nějakou tu... chobotnici, na který bych mohl chyt, a tam podle mě mi ty srdíčka neobejvají. Hele, co jsme to našli? Kanion? Jo, hele, to vypadá, že jsme našli nějaký nový biom, který vypadá hodně zajímavě, takže ukažte. Jo, co jsou to za stavby? Jo, hele, a táhle další kára, super. Super, to mám radost, tak nasledneme do ní, jo. Policejní 4x4, tak to se určitě hodí. Tak to je fajn. Jo, jak to bliká, to podle mě nějaký minule nebylo, nebo minule jsme ho určitě podle mě neměli. Takže to je super, takže to je určitě autíčko vhodný tady na průzkum. Tady máme nějaký baráčky. Ten biom vypadá opravdu zajímavě. Myslím si, že by mohl být i jako bohatý na různé věci, co všechno bychom mohli najít a tak podobně. Hele, tady máme další policejní auto, to zatím nepotřebujeme. Mini domeček. Hele. A tamhle nahoře by určitě něco mohlo být, si myslím. Určitě na to mrknem, protože... Hele, a tamhle nahoře vypadá... Čekejte, tady to takhle prozkoumáme, koukejte po truhla, když tak mi řekněte, když respektive, hele, tady je, nahoře tam kempí nějaký kovboj, takže počkejte. Jo, ten se nějak rozvášnil, ale vypadá to, že bohužel, tyjo, tak to vypadalo slibně, že tady něco najdem a ono je to jenom nějaká rozhledna prostě, nebo něco takovýho, nevadí, jdeme dál, sedeme, ještě máme chvilku času, nasedneme do káry a jdem.
Tak zkusíme nenabourat. Tak a jeď, prosím tě. Jeď, ježišmarja, ty, ale to jede tohle auto. 4x4, i když teda kopec s kopcem má trošku... Jedem. To nevyjede takový kopec. To je to 4x4, už jsem to chtěl začít chválit, ale teda... Takovouhle šunku, to si... Vidíte to? On to nevyjede ani tady ten kopec? Pojď. Pojď, jeď. Jeď. Tak, ještě trošku. Ještě. Tak. Jo. Máme nějaký kovboje. Ty jsem to zase naboural, omlouvám se. Co po mě zase budete chtít? Hele, ne, ne, jo, takhle, ty se chceš rvát, jo? Tak pojď. Hele, a toho máme. Ten nějaký teda zloduch, taky tady pěkně spráskáme. Ženská tady úplně bez šrámu, je normálně takhle rozkope. No ale my jedeme určitě dál, tak zase máme, podle mě to už je to, kde jsme byli, to je, ježiš, to je skok. Tady máme zase nějakou ten kanion nebo něco takovýho. Ale já si myslím, že tyjo, pro dnešek už jsme toho zase našli. Našli jsme nějaký nový biomy, našli jsme nový zvířata, nový auto, našli jsme nebo objevili jsme, nebo respektive prozkoumali jsme, takhle to je správně řečený. No ježiš, tak teď jsem s autem spadl do vody, to nevadí. Tady máme další, ale prozkoumali jsme toho dneska hrozně moc. Minimálně ten podvodní svět mě osobně se strašně moc líbí. No a samozřejmě zase zbytek je na vás. Pokud byste třeba chtěli pokračování a tahle ta série vás baví, tak rozhodně si dejte tlačítko like, protože samozřejmě čím víc lajků, tím větší šance na pokračování. No a samozřejmě mi pište vaše tipy, rady, pokud tuhle hru hrajete, tak mi určitě napište, co třeba ještě všechno se dá objevit a třeba kde nebo jak, co mám dělat a tak podobně. Takže určitě veškerých vašich rad a komentářů si neskutečně vážím. Pokud nemáte odběr a chcete další díly a chcete, aby vám neunikly, tak rozhodně dejte odběr. No a ode mě to bude všechno, takže já se na vás těším příště. No a jsem zvědavý, na co se teda vrhneme příště, co objevíme, protože tahle ta hra je prostě jedno velký překvapení a nikdy nevíte, co přijde. Takže doufám tedy, že se uvidíme u dalšího dílu. Ještě tady mrknem, co to je, to je nějaká typák liška nebo něco takového. Chceš kost? Kostena nemám, ale bohužel. No, každopádně další průzkum si necháme na příště a užívejte života. Mějte se. Čau.